Jasné, dcerky, dáme v tom trubku. Je z toho známá nějaká jakože kloudná informace? Oni se všichni shodli na tom, že kroky a chlad a dětský pláč, ale nějaký moderátor z Clevelandu tam byl nahrávat jako s Madrikem a popsal, že mu něco mělo vyrazit ten magnet. Musíš po anglicky rozprávať, lebo to už na to neplatí zákon. Asi si umíme domyslet, že lidi, kteří jsou prostě šéfové mafie, mají na takovýhle špinavý věci lidi, takže...
Na internetu, starý týmto. Aha. Ty pičo, já jsem slušný, ty vole, tady důchodce pustím, vole, babičky, dědečky, všetci se na ně vysvěli. A já 24 tun, vole, a ještě tady. Jeďte na západ.